Zdršo, dneska mám další video zase z Undertale. Toto video točím hned po natočení třetího dílu. Čtvrtý díl hned po natočení třetího dílu. Lebo se na to strašně baví a zajímá, já se nedokážu dočkat až do dalšího dňa, až to natočím. Takže jdeme na to, já jsem se na to strašně zvědavý, kámo. Minule jsme skončili teda tady, no a sloubil jsem, že půjdeme vlastně do toho hotelu, co tam je. Takže půjdeme do INN a to by měl být ten hotel. Oh yes. Dobrý. To snowman is premier hotel. One night is stay. Here's your room key. Make sure to bond up. Ještě vytvoří ten zvuk, keď zemřeš. Ježiš, tak to je, no. Jo, to jsem měl dokonalý slib, musím se povídat, aj, že ty vole, toto je super dokonalé, ty vole. Zrovna vedle mě chrapuňajú, vole, děcka, či co to bylo, či já nevím, co to bylo. A ještě, aby tě nasrali, tak vytvoří ten zvuk, prostě, toho game overu. Keď skapeš, tak to urobí ten zvuk, ten sound, a ještě, oni to urobí a ten soundtrack normálně z toho, no ještě by to více nasralo, to je super, ty vole, no to se dělal super, ty vole, my tam hráli, vole, hudbu se schraplůňaná, výborně. On mi dal zpátky money! Pením, dobré, aspoň jes. Cel? Toria's phone? Oh. Stat? Pista? X God 276? No dobré, jdeme mi dálej. OK, toto asi, tady asi nic. Jdeme pokračovat zase dálej. Protože v této hospodě si můžu něco objednat. Dobrý. Grisby say, the glass of water, but he doesn't to the stuff. Takže Grizzly rekel, že mi urobí skleničku vody, ale on se toho ani nerodkal, takže mi neurobí nic. Dobré, no, super. Já se ani nedivím, když jen také děcko, ty vole, jen taky černoško dojde do hospody, super, no. Ukaž, co tady? It's a mailbox overflowing with Andrej's junk mail. OK, zajímavé, dobré. Tady toto, to je jaké budka, či co to je? It's locked from the inside. Ale iba inside. Bože. Počkej. Tu plave ten led, ten mega, že to vidíš až sem, jak plave ten led, co ten týpek robí. Tady asi umrznem, ale. Já mám taký pocit, že tady umrznem. Já se bojím. Já ten papírus to nic. Co to je? Human. Člověk. Povol mi, aby jsem ti řekl o mojich, o nějakých komplexných pocitoch. Pocitoch jak do čeho of nachádzania dalšího pasta lover. Admin pro další pucle solving skills. Co? Jest to, nechcem sprecházet. These feelings they must know what you are feeling right now. Aha. Tyto feelingy musí být takhle to isté, co ty feeluješ right now. Imagine něco a po všetkém já jsou velmi dobrý. I don't even wonder what having lots of friends is like. I pity you, lonely human. Worry not, you shall be lonely no longer. Takže nebudu více už sám. The grey papyrus will be yours. Bude můj. Ne. Toto je celé špatně. Já nemůžu být tvůj kamarád. Ty jsi člověk. Já musím tě sledovat, alebo chytat tě. Potom já můžu fulfill my lifelong dream. Co to je? Powerful, silný, populární a prestigious. Nevím, co to je. To je papyrus. Najnovším prostě člen of royalného toho. Víš, co stráží. Ježiš, ne. To ne.
Ty si koň. Umám moc hápek. Serios. Ne, to chodoriť. Co to je? Jak je nejaká pucla, alebo nejaký boj s týmto oným? O, mám modré srdce. Proč? Tak víš, že to bylo ľahké. Dec moje atak. Ne. You're blue now. Behold. Beru si strength, to hraje to prvé. Čeho? Co? Co robí? Co je toto za útok? Change bone attack? Jaký bone attack? Jaký kostovitý attack? Wow, wow, wow. To je to jisté úplně. To je rychlé už. Já se cítím, já se cítím, jak by, že hraju osu. Aha. Wow! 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 To je všecko? Kling? Čeho je? Čeho robí? Hej! Jak mám toto urobiť? A bone attack? Ešte do druhej strany? Toto je moc špatné. Až smrdí to jak kosti. Co to je? Smells like bones. Papyrus. Něco. Sans, pomož mi. Co jsem dal? Rating is bones. Kámo, daj mu velký damage, prosím. Nějaký velký, co ho zabije hned. Lebo toto nezvládám, toto nemám šancu zvládnout. To nejde. Nejde to. You're too weak, it was easy, aby to capture you. I will not send you to the capture zone. Or a sand scale it. I will get it. Co? The doghouse? Ne. Čeho? Co? Oh! To je toto! To je táto garáž! Co tady byla predtým? Dobre, akorát problém je ten, že jsme nezamkal, ty blbečku, zprostý. This time you upgraded the... Z čeho? To by trapped. You even want to leave. Ne. Co? Co včil? Toto je divný díl, Undertale, počúvajme. Toto je fakt jakože divné. To je velice divné. Ach, jaj. Jo. Co? Ježiši! To jsem se uhel. No konečně! No, já nemůžu někoho zastavit slabého jak si ty, či co? Undina bude moc ztratená. Prostě vole, nevím, prostě keď si úplně demotivovaná země. Já se nikdy nestanu tým strážníkem a moji... Já nevím. Friends, let's be at a... Já nevím! What should you say? Let's be what a... Já fakt netuším, hej. Já si ale nechci bojovat, já to prohraju. Friends. Really? You want to be friends? With me? Well then, I guess I can make an also. Wow, I have friends. And who can you? That I need to make them. Just to give people a first, and then fight them. You help me a lot, human. Me. Yeah.
Co potom, keď budeš mieť Capital Cross the Barrier? To mi čakalo. Steel Trapping us Underground. Can make it accept someone with a powerful soul like you. That's like the king wants to he wants to open the barrier with some power. Then as monster resonance to tell you to reach the exit you will have to pass through the king's castle. The king all monsters he is well he's a big fuzzy loves that guy and cares of just say excuse me. A to je tak strašne moc textu, môžeš... To co urobil práve. Ideme ďalej, čo je to, ten nejaký diamant? Myslím, že... OK. Zajímavé toto. Zajímavé. Co? Co to je? To je ryba? Tu je co, ja vím co, hen je sans a tu máme safe. A trafilo si uvím for termination, safe. Ach jo, 19 minút točíme, ešte si dáme nejaký jeden safe. Well, that was a long break. I can believe I let you pull away for a work that long. Oh, by the way, mimochodem. Ja, co? It's just... Put into my tap. Ja chcem preč už. By the way, mimochodem zase mimochodem. Ja sem ti išiel povedať nieco, ale som zabudol. Piešu do Riky otáť už. Proč sa stady? Ježišmaria, to je koň. Ja som tam nechcel, ja som sa skríkal iba medziarník do Riky. A zase dal co som nechcel. Ježiš, chod mi do Riky. Chod mi do Riky, chod mi do Riky. Chomidoriti. Ja sa na chcú len vrátiť. A skúsiť ten secret. Nice, nikto tu nebyl. Paráda, výborne, úžasne. Krása. Prejdeme to tady. A tam skúsim ten secret. Dobre. No! Paráda. OK, tak neviem, či mi toto zrovna podarí. Lebo ako, ja to 6% šanca, sem čul. 6% šanca na to, že tady budú dvere a za tým bude jakýsi týpek proste, ktorý je že vraj mŕtvý, ktorý měl nejakú faktory a nejaké, pri nejakém pokusy zemrel a tady a tam bude proste. Ale neviem, či to je zrovna v tejto časti alebo nejaký, ono je teda asi genocída, normálna časť a ešte cosi. Ja sa v tom absolútne nevyznám. Neviem, prečo to budú skúšať a hotovo. 6% šanca. 6% šanca na to je. Toto keby, že sa mi podarí, tak to je Brutus. Kámo, posledných pár krát sú, skúsim. Ne, nic. OK, co je tady? Ne, ja tady budu musieť prejít. Use the box? Yes. Co s nimi? Zas nic. This is a... You can put an item in or take it in item out. You can't use items when they... The box, I'm sorry, a box hater. Co? Co je tu dole? Ježiš, no Sejval jsem si to tam hore, ne? Oh! Co to je? I swore I saw something behind the rushing water. Co jsi tam sávla? Je to sú strúpy proste. Wow! Co? To nezabilo? Možno až tady mě to zabije. Iba hned tam to iba padá. Oj! Dobre, pohoda. Prebiehli sme to, ideme ďalej. Co to? Ne, kámo. Ne. Toto je tiež taká tá divná vec. Ktoré som videl na videu. To prele. Co to je? Papyrus? Hej, Andy, ne?
Unia. Here with my daily report. Human, I called you about Skurej, bojoval jsem s ním. Jasně, že jsem urobil. Já jsem něco, nevím co. Co? Či jsem ho chytil? Ne. Zkoušel jsem moc, moc těžko jsem zkoušel, že moc prostě údně, ale na konci prohrál jsem. Co? Ty jsi išel zebrat lidskou soul yourself? Ale Undyňa, ty nemůžeš have to destroy them, you see... Fuj, ta hudba je hnusná, to co je? I understand. I'll help you in any way I can. Fuj. Doriti. Ne. Jo. Chvala Bohu. Já jsem se dostal, že si budu muset dobojovat. Jo, tu je safe. Jo. Viděl jsi to, že koukala na tebe, a? That was super. I'm so jealous. Why do you get her attention? Haha, come on. Let's go watch her beat. To je debil, kámo. Nech mě už. To chci savenout. Feeling of dread, thanks. Save. Dobré, tady by se to ukončil. Takže ok, a to bylo vše, pokud se vám to nebude říct, že to a určitě ten like, odběr, podběr se, uvidíme se držet, tak se tím čus, no a já jdu točit hned po tento další díl. Tak mě to baví, tak mě to baví. Dovidenia.